Zdravím všechny, co se na toto video dívají, a dneska tu máme aktualizaci MoneyWebu a to je MoneyWeb 3.0 beta test. Doufám, že to půjde můj antivirus. Jo, předtím než ho spustíte, tak musíte jít sem. A pak když zapnete MoneyWeb, nevím, jestli se mi tady taky ukáže ten, ne, neukáže. Takže, tady se vám prostě ukáže takový zablokováno z důvodu, že tam je vir v tom není, to mi fakt věřte. A pak tam jakoby půjdete do té, tady, jak je ta virová truhla, tady budete mít MoneyWeb tady to, tak dáte, já nevím, tady je prostě, jo, obnovit a přidat do výjimek. A ono se nám to jakoby pak už pouští normálně, protože ono to je nějaký, prostě tam zablokovat, tam ty skripty skáčka, ale koukejte se sami. Tam neskáčou už ty skripty vůbec. Takže, první věc, kterou tady máme, a to je celkový vzhled a design. Takže všechno se změnilo. A už nemusíte jen tak klikat tady pořád na té tlačítko, stačí to enter a už to tam. Prostě udělá takový zvuk a pak tam se půjdete, ale to si všimněte. Takže funguje to. .com. No, jste tam na YouTube. Tak, další věc. Tady máte plno věcí, které se můžete asi přepínat mezi nimi. A tady máte barvy, které chcete jako měnit u toho, jak jsou lepší barvy. A je tak všechno, co je tady do video. Ikona se změnila a všechno, ale hele, zatím si toho, aha, už se změnila ikona na normál, to je dobrý. A ono se to akorát je problém, že ono se to neukládá. Hele, juhu, to ani neznám. Nevím, co tady je všechno. No a tady to asi pro dnešek všechno. Ano, takže se vám učím.